čau, tady tady je Michal, vítám vás u tohohle krátkého pozvánkového videa. Dneska máme úterý 8. srpna, teďka je poledne 12.07 a no, to, jak jste si poznali z názvu, tak tady to je video o tom, že teďka ve čtvrtek, což znamená 10. srpna od 9:30 dopoledne, takže 9:30 bude další livestream a podle toho, kde stojí, tak jste asi poznali, že to bude zase livestream z té konečné série, budeme se věnovat naší základně v lese, zkusíme tam trošku už pohnout s tím designem, musí ten projekt táhnout celkem dlouho a rád už bych ho měl hotový. Tak jo, no, či ještě jednou opakuju, ve čtvrtek 10. srpna v 9:30 bude na mém kanále probíhat livestream, odkaz na ten stream máte v popisku tyhletý pozvánky, tak jo. No, takže doufám, že na ten stream přijdete, budu se tam na vás těšit a zase teda někdy u dalšího videa nebo při tom streamu zase někdy. Ahoj!